Stroje jsou spolehlivé, ale přiznejme si, občas mají svůj den. Stejně jako my. Jen to neumí říct. A právě proto jsme tady. Záruční i pozáruční servis řešíme rychle a odborně. Ať už u nás, nebo přímo u vás ve firmě. Naši technici znají stroje do posledního šroubku. Někdy i lépe než vlastní auto. Zajišťujeme důkladnou kontrolu, výměnu opotřebovaných dílů, pravidelnou údržbu i finální testování každého stroje. Žádné hádání. Vždycky chceme vědět, co a proč. Servis pro nás není jen oprava, je to závazek. Protože když se zastaví stroj, většinou se s ním zastavíte i vy. A protože váš svět strojů musí fungovat každý den. A když je ten stroj větší, přijedeme za vámi. Máme vlastní pojízdnou dílnu.